O kvalitě bydlení v rodinném domě rozhoduje především lokalita, stav domu a zahrada okolo. Co se týče lokality, představte si, že hned přes cestu se nachází dům s obvodním lékařem a zubařem. Obchodní dům je vzdálený asi 200 metrů, náměstí a dětské hřiště 150 metrů. A například základní škola je od domu pouhých 300 metrů. Srdcem vkusně zrekonstruovaného domu s dispozicí 4+KK je kuchyně s prostornou jídelnou. Přes chodbu se dostaneme do koupelny, na WC, do dalšího samostatného pokoje a do obývacího pokoje, který je průchozí do ložnice. V celém domě prošly rekonstrukcí jak rozvody elektřiny, tak vody. Jsou zde nové omítky, podlahy, vstupní dveře i okna. Vytápění je zajištěno úsporným tepelným čerpadlem. Fasáda na zadní straně domu je zateplena a natažena v lepidla. Přední část fasády na případné zateplení už jen čeká. Co se zahrady týče, zaujaly mě tady dvě věci. Tou první je klid. Druhou je osazení stromů, kdy kromě standardních stromů, jako jsou jabloně, hrušně nebo trnky, zde můžete sklízet také fíky, kaky či jedlé kaštany. Tak co říkáte na tento dům s vkusně udržovanou zahradou na strategickém místě v centru města? Líbí se vám? Tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Na místě vám vše vysvětlím a ukážu. Na viděnou v Bojkovicích.